žít. Můžeme zastřelit ty prasata. Máme si... pistolku jenom. Ty! Počkej, tak čtvrka je granát? Ježíš, a já jsem nevěděl, který... Já chci tuhle pistolku, ta totiž stačí na ty prasata. A můžeme tady hned vylutit ty stalkery. Ty vole, tu se střílí všude, to je masakr, vole. Bandita, já bych toho banditu mohl úplně klidně zabít, vole. Tam máme mrtvolku. Tak, no paráda. Takže tohle určitě bereme, náboje taky, jídlo, super. A ještě jsem tu viděl, on má brokovku a ještě tady má akáčko, ne, podle mě. Co to je do pytle? No, to je jedno. Ty vole, oni tu všude po sobě střílí, to by se dalo... Toho by se... Ale to jsou ty divoké prasata, je to docela drsné, vole. To by se dalo využít na... vyloučit je. Po kom on střílí, ty vole? Po stalkerovi? No tak toho zabiju, já? Ježíš, teď on u sebe nic nemá, jsem ho musel zabíjet, vole. O, tak teď už jsem s banditama nepřítel, no tak to je super, vole. Tak počkat. Tak co je, chcipneš nebo ne? Tak. No, další távole, to se mi teď moc nehodí. Prohledat tělo. Jasně. O, naboje do brokovky, no, tak to se bude asi hodit. No. Ale, tu je nějaká místnost. Zahřívka. A, dveře? Dveře jsou zamčené. Hmm. Tak dveře jsou zamčené, no, tak to nás tam asi nepustí. No, dobrá, zkusíme teda tu anomalii. Jestli náhodou... Ale tu žádný artefakt není, ty vole. O! Tak počkat. Já se tam kouknu první z vrchu, jestli náhodou... Jestli náhodou se mi tam neobjeví. Tady je artefakt. Já jsem věděl, že tam je. On tam je? Vevnitř. Jenže to je hluboké. To bych to musel jít spodem a... Já mám takový strach, že si mě to nahoru nezabije, když tam půjdu tím spodkem. Ty vole, teď to bere život jak prase. To není moc dobré. No tak na to asi nemám, na to potřebuju... Na to potřebuju určitě nějakou vestu lepší. Vestu a hlavně helmu, která zabraňuje... Tady tomu účinku, já nevím, jak on se jmenuje tady ten účinek, no prostě na hlavu je to něco. Tamhle nejdu, protože tam je plno banditů a já se tam dostanu, až tam dostanu úkol, tak se tam vydám, ale zatím ne. No myslím, že jsem neměl zbytečně chodit tak daleko od toho Skadovsku a jít někam blíže, pohledat nějaké artefakty, ale tady asi to nebyl ještě moc dobrý nápad. Takže půjdeme někam tam blíže k té lodi a tam by se mohl najít nějaké artefakty. Vole, dej mi pokoj, ono mi to žere životy. No, tu máme bandity. S těma se bavit nechci. No, to je strašně daleko, to se tam musí projít úplně skrz až... Až tam někde, no. Takže to by mě asi... Ukaž, zkusíme. Zkusíme kousek, ale jestli mi to bude žrát životy, tak tam nejdu, vole. No ty vole.
Ty vole, však to žere životy úplně mega. Ukáž, stihneme to? Mám ho, ty vole, mám ho, já to přežiju, ono mi to nezabije, o kurva, teď chodím pomalu, tak to jsem posral. Ne, ty vole, ono to žere životy jak prase. O ne, pojď, pojď už, vylez od tama, ty vole, nebo nás to zabije, tak si kokot. No, paráda, takže máme artefakt nový, a to je... Bleskovka. Bleskovku nescháněl ten Shuling, pokud si pamatuju. Ti přijde SMSka. Takže to je ještě lepší než YouTube. No? Jsi kokot? Proč mě chceš zabít, vole? Já nemám zbraň. Nestřílej, prosím. Stalker. Kde jsi přišel k tomu psi, jasně, kolik jdeš do práce? O půl deváté. Takže úplně nejpozději kolem té osmé bych musel skončit, jo? Tady. Nesnáší mutanty stejně jako já, což je fajn. Proč žiješ v tomhle vraku? Tohle není žádný vrak, chceš mít problémy? Jo, jasně. Dobré. Vlna mutantů, jo. Jaká vlna? Mutanti vlna, velká, nemám se tam tam vlna, asi jenom jakýkoliv stalkera. Já jsem na to připravený, ok, tak vrtulníky. Jednomu se dá dostat přes pláň. Ale je tam dost snorků. Ty vole, co jsou snorkové? Před pár dnama jsem tam a šel, nic zvláštního tam k vidění nebylo, proč se tam zajímá, jak se tam dostanu. No tak asi, jo, on mě tam zavede, super. Takže vole, teď se bude střílet. Jo, prucho teleportem. Ono se tam nějak, ty vole, přes tady, jo, jasně. Já teď určitě budu potřebovat, kde to je? Ty šrouby. Jo, protože tady jsou všude tady ty plameny, oni nejsou jinak. A ještě k tomu, kurva. Počkej, tak kde mám jít, ty vole? Já už vůbec si nepamatuju, kterým směrem. Ale... Bav se se mnou. On se se mnou teď nebaví, ale... Já musím jít kde, ty vole. Tady žádný plamen není, takže teoreticky by mě to nemělo zabít. A tam... A kurva! Tady je, vole. Ty vole, mi to zebralo všechny životy. Jo, tohle jsem chtěl. Já jsem bez životu! Ty vole! Co tu je na životě, do pytle? Vydrž to mi na prd, ale... radiace to mi nepomůže. Ty vole, no to je průser hoši. Já nemám absolutně žádné životy. Počkej, to si dáme, to mi, ale to je nahlad, ty vole. To mi taky nepomůže. No tak to jsem hlazlo. Já nemám absolutně nic na životy, hoši. Tak to je, vole, těžký pruser. Tak to je, jako... No, teď to budu mít takhle furt. To nedám. Ty vole! Já kokot, nemám lékárničku, není tu nějaký stalker, že bych koupil od něho jednu? No jasně, tady je... Tohle si taky pamatuju. Ale já potřebuji, kde je vrtulník?
Já když skočím dolů, tak už se potom nedostanu k tomu vrtulníku. Ale kde je ten vrtulník? Počkat. Mapa. Teda peráčko. Jo, tady. Tady je, aha. Tady je. Akorát ty vole, bez těch lékarníček, já nevím, jak dlouho přežiju, no asi dlouho ne. Jako, to je úplně špatně. Počkej, kde mám pistol? Jo, tady je, proč ji nemám u sebe? No tam jsou dva artefakty, to si pamatuju, ale bez těch životů tam jít nemůžu, to mě sejma, že? To je k ničemu. Tady kus seru, už mě to nebaví. Kuzle čus. No vypadá to, že to trošku zlepšilo, takže uvidíme. Tak, vrtulník je tady, paráda. Takže to máme druhé, oni tu jsou myslím tři, ne? Tam je konec mapy, podle mě. Ty vole, pořád se mi rozmazává ten obraz. Já jsem úplně dojebány, podle mě. Ukaž. Vesta je ještě celkem v cajku, ale zdraví mám málo. Tak, prohledáme helikoptéru. Так, данные с бортового... Ага. У ската 3 отказали оба двигателя. Так. Что тут у нас еще? Карта и на ней отметки предположительных точек эвакуации. Б2, Б28, Б205. Интересно. Так, супер, решено. Теперь мам какие-то области на прускум. Což jsou, jo, to jsou skryše, tady je jedna oblast, evakuační pozice a tady, jo, tam se taky nemůžu vydat teď hned, protože by mě to zabilo, ale tady je mrtvola, se dívám, by teoreticky tu vole. Lékárnička! Lékárnička. Tak to je pecka, super. No, armádní ještě k tomu, tak to je super. Neměl tu nějakou pistoli? Neměl. Tady je vstup do jeskyně, kde jsou ti zombice, ale do nich se mi jako teď nechce moc. Takže na to zatím prdím, to by mě tam sejmulí podle mě. Já bych si k lékarníček, to není moc dobrý napad, jako. Já bych se spíše vydal tady... Tomíky, čus! Já se tady vydám spíše hledat ty artefakty. A potom se vydám zpátky na Skadovsk, protože jestli náhodou ten Šulín nebude chtít koupit nějaký, který mám u sebe. Tomíky, to je jedno, to neřeš, žák pohoda. Takže, tady už můžeme se skočit, protože vrtulník opurva. Tady máme nějakou asi radiaci, nebo co se tady děje. Vidím tam nějaké artefakty, ty bych chtěl určitě. Počkat, zkusíme. Co mě tady může zabít? Jenom ty ohně, co tu běhají, ne? Takže tím pádem... Očko? Ty vole, dva, tři! Kurva. Jeden. Druhý. Třetí. A pryč odsaď. Ty vole, to dám. Honem, utíkej, honem. Už jsem zase bez životu. Přežil jsem to. Ty vole, takže máme tři artefakty. Krystal, ohnívák, mamíny korálky. Super. Takže to je dobře, ty vole.
Proč se mi furt ten granát ukazuje? Já to nechápu, ty vole. Stolkří někde tady? Hele, tady, to je mi povědomé, tady tohle je mi povědomé. Jasně, náboje. Skryž objevěna, co tu máme? Počkej, to je všechno? Děláš kozy, ne? To si děláš prdel, to je všechno? No, tak jako, počkej, tak kurva, to je těch 30 nabojů, vole. Za které jsem zaplatil 1000 rublů, 1100 rublů a teď jsem je našel, no, klasika, vole, to je přesně ono, vole. Ale tady mi to povědomí, mi se zdá, že tady se dá něco najít ještě. Do bedny? Schovám si je pěkně do bedinky, budu schovávat jako zlato. Ono to je tady jako zlato, že? Tak. Bedinka. Tak tohle schováme. Hej, ale já bych si měl někde fakt jako bez prdele na papír napsat, jaké tu mám ty artefakty a což udělám, ty vole. Takže moment. Takže nic. U doktora něco nového? Ne? Jo, počkej, on mě může vylečit, já jsem kokot. Dobré? Tolik není si čas. Dobrý den. Okamžitá lékařská pomoc. Tak, vylečeno? Da, praše. Jenže vole. Já potřebuji ty lékárničky, jinak to je na prd. Tak. Tohle nechci. Hej, on mi může něco opravit tady. Počkat, ale první se zkusím na ty artefakty kouknout. Jak говорится? Jo, nazdar, vole. Tak, jaké artefakty scháníš? Graví zlatá rybka. To si děláš prdel, že nechce ani jeden. Já mám 6 různých artefaktů, on nechce ani jeden. To je šulín, vole. Jít do prdele. Tak a ty artefakty jsou kde? A si dám do ruky ten šroub. No jasně, tak tady by mě to zabilo. Ale artefakt je kde? Kurva, horko. On je tady, vole, ten artefakt. No jasně. On je tady. Tam je. Risknem to! Ne? Ty vole, to jsem asi nedal dělat. Jako už je půlka životu v hajzlu, no tak to je v prdeli prostě. Ale teď tam byl ten artefakt, oni se tak pohybujou rychle. No, Vesta je v prdelí. Tři artefakty tu jsou, tam je poser. Tam je poser, já bych tam nejradši skočil. Ukáž? No jasně, ty se dobře hodil. Tady nic není. Tak jeden. Ještě jeden, pojď. Pojď, kde je? Mám ho? Teď nevím. Ještě jeden, pojď. Mám ho? Ty vole. Ne. Lékárnička, honem. Tupej. A pryč. Do píč. On je tady. Pojď sem. Mám ho. Jenže teď, vole. Musím honem pryč, než mě to tady ta radiace sežere. No paráda, takže mám první artefakt, počkat, který to byl? Hej, jo, to je noční hvězda, ten taky nechtěl, to je kokot. On chtěl, vole, nějakou tu světlušku a takové chujoviny nějaké. Dobrá, tak ještě jednou zkusím do té lodí zajít, ale tam si myslím, že nebude. To tam bylo jenom v rámci toho prvního úkolu. Takže, quick save, nebudu šulín. Bych tady kouknul na ty artefakty, mě sere, vole, tady ty dva mě serou. Já je chci! Úplně mě nasralo, že mě to tu zabilo, do prdele!
Ježišmarja, já jsem si nekoupil ty lékárničky, no tak to tam nemusím lézt ani. To je jako o ničem, si myslím. Jenom tak mezi náma. O kurva! Kurva, no tak to jsem mrtvý, vole. Dobrá. Paběhl prostě, vole. Skočil tam jak největší hovado, vole, dovnitř. Třeba tady. Mám ho. Kde ten druhý? Ten je... Kurva! Tohle mě sere, vole. Tak, korálky. A jak se dostanu ven? Tady má? Já jsem to přežil, já jsem to všechno pozbíral, ale jak úplně největší frajer na světě. No tak, to je pecka, ukáž. Co jsem to... Oko. A to jsou další korálky, jo. Dobrá. Takže teď bych to asi nějak extra nehrotil a vrátil se zase na Skados. Na příští sezonu dostanu v práci novej... No zdarova. Jakými suďbami? 179 líbila. Jaký artefakty scháníš? Graví, bublina, zlatá rybka. Hej, to je kokot, vole, on má prostě, on schání prostě přesně ty, které já nemám, vole. Jak to plavat? Kousek od Skadovsku, jo, vzal jsem si další úkol, dobré. Bude čeho interesného, zachodí. Náš Skadovsk vždy na místě. Jaké artefakty, které my máme zrovna? Graví bublina, hej, nemáme bublinu? Nemáme! To je poser, vole, hej, to je, tohle není normální, jako. No, 90 rublů, hej, to je... To je prostě masakr, vole. No nic, já jdu tady ven a zkusím vylutit nějaké ty mrtvoly, jestli tu nebudou náhodou. Má dokonce dva artefakty, tak počkat. A tady vypadá, že nic není. Tady je. Tady je nějaký plamen a tady je nějaký plamen. A myslím, že tady bylo teoreticky projít. Výborně. Takže jeden, máme další artefakt nový. A tady je ještě jeden. Tak ukáž. Tady nic není. Taky ne. Tady je plamen. Tady taky nic není. Tady je plamen a artefakt je... Kde? Je další plamen, ale artefakt je... Tady? Ale vidím. Počkej, tady je! Ho! A mám ho. Super. Ty vole, paráda, další dva artefakty. Co máme? Oko? Oko a krystal. Výborně. Takže to je pecka, jako, ale stejně nám trošku bylo trošku zdraví. Ono vlastně... ty artefakty se dají použít buď to na prodej, anebo když máte lepší vestu tady s těma slotama, tak se dají ty artefakty do toho vložit a musíte to... Jako tento třeba řeší popaleniny, ale přidává radiaci. To znamená, že když nemáte na sobě nic dalšího proti radiaci, tak vás to dokáže zabít. Jo, tohle taky přidává radiaci, takže je to na prd. Počkat, 31, jo, takže ještě něco bychom mohli unést. Ale, hele, tam je píla, ale na tu pílu ještě mi nejdem, protože ta píla je prostě plná zombíků. A to bychom nedali. Jo, na ty zombíky se chystám, až budu mít odstřelovačku. Jo, protože to odstřelovačka... Ty vole, my bychom to mohli projít? My bychom to mohli projít a skočit zase do toho portu tam. To není špatný nápad. A tam je vlastně ještě ta další... tam je ta další jenom... Hele, další ty vole. Cože? Tady je plamen.
Tady budou určitě další, nebude? Taky ne? Kde tě mám? Kde tě mám? Vole, on je v tom baraku, to je kokot! On je v tom baraku, kurva! Ježíš Maria! Boží quick save? Tak. Pojď, kde jsi? Tady. Mám to? Honem ven, ty vole, dupej. No a jsem v prdelí, protože nemám životy. Úplně totálně jsem vyřízený. Co si děláš, prdel? A co mě teď zabilo? Tak, jak to vypadá, pane? Oko! Tak teď sledujte, oko. Donést oko. Výborně. Teď prostě vezmu tady oko krásně. Tak. Úkol splněn. A teď mu ho jenom odevzdám a budu mít víc peněz za to. Za normální artefakt jsem dostal 3 litry, tuším. 3000 rublů a za tento uvidíme, kolik dostaneme. Jsem fakt zvědavý. Splnil jsem ten úkol. Běž do prdele! 18 000 rublů jsem dostal! 18 000! Hoši, 18 000 rublů! Já si kurva můžu koupit vestu i AKčko! Oh, to mě poser! Plamen? Hej, nemám já náhodou plamen? Ty vole, nemám já náhodou... Hej, mně se zdá, že kurva nemám náhodou počkat. Já se jdu ještě podívat, zlatá rybka a plamen schání, jo? Ty vole, tak to je pecka, já si prostě... Hej, tak to je super! Tak, co my tu máme? Není tohle náhodou, ne, to je masová kulička. Bleskovka. Kamená krev. Krystal. Ohnívák. Takže jo, jasně. Já bych ještě jednou se šel vyspat. Já se jdu fakt ještě jednou vyspat, hoši, protože na tom se dá udělat docela balík. A jestli náhodou nezmění nabídku na něco, co bychom mohli mít u sebe. Dáme 4, aby bylo potom světlo případně. Tak, došlo k dalšímu blowoutu, takže teoreticky můžu zajít. A zase hlad, jasně. Tak. Vyřešeno. Tak se ukaž. Prodej mi něco. No, privět. Dobrý den. Tak ukaž. Máš něco, co mám? Graví a bublina. Kurva, nemám ani jedno. Dobré, ale v tom případě já můžu... Drž hubu, vole. No dobré. Jak cikání trošku mluví. A já si můžu koupit... Obchodovat? Co tu máme? Ukáž? Akačko třeba? A tak teda jo, jedno si vezmu. Tak. Hej kurva, tak to je dobré, vole, to je dobré. Počkej, AK-47 a tohle je... AKS-74U, jasně. Jenže do toho jaké... Jo, do toho pasují ty náboje, které mám u sebe. No tak to mi poser, tak to je, jo, vole. Tak, 6800 a ta stalkerská teď pro mě bude lepší, protože... toto, já bych chtěl ještě nějaké ty artefakty pozbírat a k tomu se nám určitě bude líp hodit toto. Tady ta stalkerská vesta. Takže... Kolik chceš? Prostě, vezmeme AKčko. Vezmeme... někde jsem tady viděl, jo, zaměřovač na AKčko. Tlumič na AKčko a stalkerskou vestu, cože?
necelých 14 000 rublů, takže to je úplně pecka. A k tomu bych si vzal, pane, prosím, 30 nábojů. A na oplátku ti za to prodám tuhle sračku. Jo, tohle ti prodám. A teď si nejsem úplně jistý, jestli, ale 50 rublů na to ti seru, vole. Kolik to váží? No, no, co a 33, to je nic. Takže, tohle koupíme. Tak. Tak. Teď, tohle si nasadíme na... Nasaď to tam. Ty vole. Hej, ale mi se ukazovalo, že to tam pasuje, vole. No jasně. No tak moment, půjdeme pryč od něho. Ukáž. To kurva, nasaď to tam. No už jsem se lekl, tak. Tak a máme plně vybavené AKčko, ale s tím, že to se dá tady ještě docela hodně upravovat, že? Tady zajdete za tady tím ocáskem. Nejebány jak pes. A tohle AKčko se nedá upravovat. Ty vole! Jo a tady vidíte, už se vám přibývají ty sloty, tady můžete dát, nevím, proti radiaci, proti, vole, mozkomorům, nebo co to akorát za píčovinu tam bylo. A tak dále. Takže paráda. Tady všechny ty ukazatele jsme měli prázdné, kromě vydrže. A teď už se nám tu něco objevilo. Takže proti elektrickým šokům jsme odolnější, proti popalení nám, proti tržným ranám, ale nemám nic proti telepatii. Takže já teď teoreticky opravit nic nepotřebuju, takže... já můžu ještě... Počkej, já můžu prodat tu vestu, ne? On ji nechce, tady ten? Ty nechceš vestu? Nechce vestu, to je hajzl. No, nicméně si vezmu... Tohle si vezmu, protože zase budu přespávat. Počkat, ale... Proč já kupuju tuhle sračku, vole? Když tohle je o polovinu levnější. To si děláš kozy, ne? Proč jsem kupoval tady nějaký salám hnusný? Dobré. Já bych se vydal teď ještě jednou teda na sběr artefaktů. A tím stylem, že půjdu nahoře, jak je ten plamen. Počkat, co je? Co já mám u sebe, vole, že... Jo, já chci prodat ještě tu vestu. Obchodovat. Nechceš ve... Tak, kde pak tady máme ty plameny? Nechci úplně zbytečně přijít o životy. Tady je plamen. Tady je, tady je. No pojď, pojď ke mně. Tak, máme jeden. O kurva. Zapomněl jsem! Takže dobrá, jeden máme. A to byl nějaký úplně jiný, co to bylo? Plamen! Hej, neschánělo nahoru plamen? Já nevím, já se nemůžu vzpomenout. Kurva, tady je přímo plamen. Takže... O kurva, tady je další. Kurva, tady je další! Dobrno, hovno, vole! Počkat, teď budeme startu toho stalkera, tak mi to snad nezabude. Oh, oh, artefakt! Mám ho! Ty vole! Sice jsem skočil jako prakticky malem do ohně kvůli toho, ale mám ho! Tak. Kurva! Tak hažu tady ty šutry jak debil. Tak, teď nás to portne na druhou stranu mapy, výborně. A tady je místo, kde se objevují další artefakty. A to je tady. Tak, tam vidím jeden, super. Hned tam skočím jak po hlavě, vole. Kde pak máme artefakty? Ty vole, ani jeden? Běž do prdele. Fakt. Ani jeden artefakt.
No toto... Počkat, jak je na tom Vesta? Hej, dobře. Proč jsem sežral dvě lékarničky místo jedné? Proč jsem, kurva, sežral dvě lékarničky místo jedné? Může mi to někdo vysvětlit? Úplně jistý, já si dám quick save. Já si nejsem jistý, jestli když skočím tady dolů, jestli to přežiju, nebo mě to zabije. Ale jo, já to můžu normálně takhle projít. Pojď k taťkovi, mám ho. Tak teď rychle ven, ani mi to neužralo moc životu, ty vole. Takže jako dobré. Já jsem neviděl, že to se dá vyřešit tím stylem, že já tam skočím z vrchu normálně. Pojď ven, ať nás to tady nemoc nežere. Pojď. Tak, super. Takže to nám vyšlo taky hodně dobře. A zase je to nějaký úplně jiný artefakt. Jiskřič. Jiskřič. Tak, já bych ještě zkusil, když už jsme teda tady, já bych ještě zkusil zajít na ten most. Protože tam se taky objevuje podle mě nějaký artefakt. Je tam plno anomálií, takže teoreticky tam, kde jsou anomálie, tam by měly být artefakty. Hele, tady je nějaká bedna. To si děláte, kurva, prdel. Tolik, vole, tolik posraných nábojů, vole, do akačka. Tak to už mám do konce života. Hej, tak to si děláte, prdel. Tak tyhle náboje můžu vyhodit. Potom, co ještě vyhodím? Já mám úplně strašně moc... Třeba bych mohl... Tohle vyhodím, ten na hovno, prostě za to dostanu pár šupů jenom. Hej, ale tohle, hoši, byl zlatý důl. Tohle byl zlatý důl, já mám náboje zadarmo. Já úplně milion nábojů, vole, tak to je masakr. Tak to je. Počkat, tak teď opatrně, já bych zase... Já si dám ten quick save zase. Já nevím, proč ho nepoužívám, ty vole. Tady jsou nějaké krabice další. To tu nesežere. Je? Počkat. Další náboje? To si děláte, kozy. 240? To si děláte, kozy, normálně, hej, já mám úplně tolik nábojů, vole, že to ani nevystřílím snad. Ale nebudu říkat dvakrát. A mamíné korálky jsem podle mě taky neměl. Takže ty tady ležely taky v tom autě. No, granáty, to úplně extra sbírat nemusím asi. Ale počkat, mě zajímají ty klíče. Takže, paráda, to jsem přežil. Co to kurva je? Hej, oni dostali po jedné ráně a jsou mrtví. To akačko je prostě nedocenitelné, ty vole. To akačko je absolutně super. Ale jako lekl jsem se dobře, vole. Normálně úplně ve mě huklo, vole, co to za zvuky, kurva. Tak, dobré, zpátky na Skadovsk. Schováme artefakty, koukneme, jestli nějaký neschání nahoru. A pokud jo, tak máme další balík peněz. Ale hlavně, že už jsem si teď pořídil, ty vole, to akačko, to je úplně nejvíc. To je nejdůležitější ze všech. Ono totiž, já mám o něm takové menší info, protože tady jde o to, že... já tady používám ten modpack od Datastora. A on upravuje celkově celou hru. Upravuje trošku i grafiku, možná to nevím. Ale hlavně opravuje většinu úkolů. Hodně úkolů, které tady byly bugnuté nebo nějak nefungovaly, tak jsou opravené. Potom jsou tu upravené celkově zbraně. Účinnost, přesnost, jak rychle se kazí a tak dále. A potom, co je tady úplně největší změnou, je to, že jsou tady jiné ceny. Je tady úplně jiná ekonomika. To znamená, že oni za strašně malé peníze vykupujou od vás, ale strašně draho, nebo za draho vám prodávají věci. Takže tady to je jakoby o hodně těžší teď. Ale naopak se to může vykompenzovat tím prodejem artefaktů skrz tu jeho nabídku. Takže to je fajn. Takže díky tomu se dá tady vydělat, nebo vlastně je to prakticky možná jediný způsob, jak se tady dají vydělat prachy. Jo, takže když se zadaří sem tam, tak prostě jste v balíku docela. Tohle je Skadovsk? Nebo tam až?
až tam se mi zdá.